Takže vítáme vás u dnešního vlogu. Manžel tady akorát ještě balí poslední krabice, co máme. Ale jinak teda tady už je spoustu krabic. Vlastně tohle to všechno už máme zabalený, tady jsme taky už prošli. Tady taky jsme měli už spoustu věcí. Takže ať se to jako nezdá, tak vlastně tohle to je zabaleno. Tady teda se dávají už první nějaký knížky, ale že jo, spoustu jich nám tady zbyde. Takže se to v týdnu odveze, manžel to tam teda z těch krabic asi vyndá, je takovej plán, a zase přiveze prázdný krabice. Asi jo, protože přece máme určitý množství těch krabic a v těch se to bude vozit nejlíp. Takže dnešní den je prostě takovej balící. Tady to už máme taky zabalený, a pak tady, že máme nádobí a tak, tak to samozřejmě ještě potřebujeme. Ale jinak ty bys si přijde... vydala knížku, jo? Že takhle si vypadala. No, to je takhle... přesně o mě. To je o tobě, jo. Je to tak. Co nevěděl, že... No, to jsem já. Zrovna s Aničkou jsem si dneska psala, mi radila ohledně jizvy. Jo, no takže teď kontera se balí a v týdnu se to tam odveze, manžel přiveze a zase budeme balit. Řekla hezky, no. A řekla jsem to krásně. Když se budeš sedět tady v elektrický posteli, polohovat si to podle toho, na jaký seriál koukáš. Přesně tak. Ale jde nám to zatím od ruky, že jo? A ty to říkáš takhle a já jsem taky pomohla. Taky dělala. Lásko, taky jsem balila. Třídila si věci. Jo, třídila jsem. Jo. Jo. No, takže jde se pokračovat a přijde mi, že toho, nebo prostě, mně to vždycky přijde, že toho vlastně moc nemáme, takže to bude dobrý. Tak jako ono, tam ještě jsou tady ty všechny skříně, sklep narvaný věcma. Takže toho prostě moc nemáme, souhlasíš se mnou vlastně. Rozbije. No to ani náhodou, to je můj oblíbenec. No tak jo, tak my jdeme pokračovat. Tak, my teda máme už o několik dnů dál. Už se nám tady hromadí krabice. Dneska už. Strašně utíká poslední dny. Už dneska přijde manžel z práce a právě tohle to všechno, plus teda ještě nějaký i nábytek, bych chtěl odvíst dneska, protože si půjčuje auto větší. Takže to bys tam chtěla jako jednou otočit a zároveň ještě se mu to udělá takový zajímavější, ale tak jako není čas ztrácet čas, že? Takže právě na cestě tam se ještě staví u jedné paní, přes kterou si kupujeme. Já jsem našla na facebookovém bazaru konferenční stolek, který jsme chtěli, a takže jsem ho tam našla za pár stovek, tak jsem si říkala, že vypadá, jako i paní psala, že vlastně je to bez závad, jen takový to klasický prostě používání, což skvělý, jako mě takovýhle vždycky věci. Zatím líto jako kupovat nový, vlastně třeba ta sedačka prostě s těma třema malýma dětma je to takový, myslím, že rodiče to chápou, takže to mám radost, takže na cestě tam se staví pro konferenční stolek, pak se teda vrátí domů a buď se teda vrátí domů, anebo rovnou ještě po cestě domů, uvidíme, jak mu to vyjde časově, tak se staví, našla jsem taky na facebookovém bazaru, já tam teď hodně jsem, hodně koukám, a našli jsme tam právě jednu koupelnovou skřínku a ještě jedny takový poličky malinký, co jsem, nebo takovou, no takový poličkovou skřínku, jak to nazvat, prostě poličky, co jsem právě chtěla, moc jsem si to přála, a je to teda z IKEA taky, a je to bambusový, což do té koupelny si myslím, že to jako bude vypadat strašně hezky. A já to jako by číhám tady ty věci už nějakou dobu, už několik týdnů tam jako číhám. Vždycky, když tam něco novýho, tak na to koukám. A pán to tam včera hodil a já jsem mohla asi být první, kdo mu psal, fakt jsem to zrovna stihla jako dobře. Úplně za skvělý peníze, až jsem si říkala, tyjo, to není možný. Takže mám z toho strašnou radost, takže dneska takhle spoustu věcí se bude řešit. Jinak je pátek, já jsem ani to říkala, a zítra teda je sobota, překvapivě, a zítra je teda hlavní stěhovací den. Zítra opravdu se odstěhuje, řekla bych, 95% naší domácnosti a pak posledních prostě 6 dnů už tady budeme opravdu jenom na těch základních věcech, takže jakoby postele, pračka, sušička, tu si necháváme, nějaký nádobí, holka jsme tu nechali pár hraček, ale prostě, že o tím, že jsou stejně jako ve školce, tak to vlastně nebude nic jako strašného, takže prostě opravdu zítra je ta hlavní část, sedačka se odveze, jo, prostě opravdu, jak říkám, skoro všechno se odveze. Tak, jinak, co jsem chtěla říct, chtěla jsem ukázat pár věcí, co první jsem koupila,
druhou, tu bych vám mohla, to asi neukážu, možná vám se mojím fotku. A teď mi ještě dorazila zásilka první, co jsem objednávala ze Shein, tak jsem si říkala, že bych vám to taky rovnou mohla ukázat. První co? Tak, včera jsem byla v Pepku. A koupila jsem takovýhle podsedáky. Tahle barva, to je nádherná barva. Já nevím, myslím, že to vystihuje ten foťák tak nějak víceméně stejně, jak to vypadá. Tohle je barva, kterou jsme si s manželem už jako před nějakou dobou strašně zamilovali. A právě jsme si říkali, že až budeme teď zařizovat ten domeček, tak tuhle barvu bychom chtěli tam jako mít v různých jako doplňcích. Pak bychom chtěli v takovéhle barvě i sedačku, kterou máme vyhlídlou, ale to zase až, jak říkám, klidněji za pár let, jako, protože uvidíme se holky, no a zatím prostě mi je to fakt líto. Ale chtěli jsme sem tam prostě mít tuhle tu barvu tam, takováhle hezky tmavě hnědá, taková, úplně jak ji jako popsat, ale prostě strašně krásná. No a právě jsem šla do Pepka a zahlídla jsem to tam, říkám, no tak to je boží. Protože včera, předevčírem, teď nevím, jsme objednali ještě i jídelní stůl. A jídelní stůl, to bylo u nás doma velké téma. Jako velké téma, protože já jsem to, myslím, říkala už v tom house tour, nejsem si jistá, někde jsem to říkala, že manžel vlastně by klidně fungoval i bez stolu. Ale já jsem nechtěla a vyhrála jsem to a protože prostě jsem říkala, že jo, že holky teďko jedí furt u tohohle. A je to fajn, vlastně jim to jako vyhovuje, mají to rádi, ale říkala jsem si, že teďkon už bych chtěla, aby jsme tohle jim dali do pokojíčku, aby se tam na to prostě malovali a tak, ale že už bych chtěla, aby jsme jedli všichni spolu u stolu, přece jen si myslím, že už jako na to mají věk. Tím, že vlastně tam máme i ty podsedáky, tak se jim hezky zvedne i ten zadek, jakože nebudou jako tam, nebo je to pro ně tak vysoký. Uvidím, jak to bude vyhovovat, když tak jsme ještě koupili nějaký prostě fakt vyložený podsedák třeba pro Zoelku nebo tak. Ale uvidíme. Vybrala jsem teda překvapivě siky, ale nechtěli jsme ani nic teda drahýho, nechtěli jsme nic jako obřího, protože přece jen není to tam prostě tak jako obrovský, aby jsme mohli mít prostě obrovský stůl. Takže jsme říkali, že také na začátek, myslím si, že tohle to, já myslím, že tak hodím fotku, úplně jako ideální. My si teda, že k tomu ještě dokupujeme jednu židli, aby nás tam mohlo jíst pět. Je to takový menší stůl, ale díky tomu i vlastně ty židle, on je možná i trošku jako nižší než klasika, nebo takhle. On totiž v tady tom bytě je stůl jako zase výš, než je normální. Takže tady třeba mi to přijde strašný, když tam holky si chtějí sednout, že je to prostě pro ně strašný. A oni většinou teda si sednou, že jo, dají si nohy pod zadek a jsou jako spokojený. Ale mě to jako osobně přijde jako zvláštní, ale oni jsou spokojený. Ale právě tady je vyšší stůl, než je normální. A tam to je podle mě ještě trošku nižší, než je normální. Takže vlastně si myslím, že se jim tam u toho bude jíst dobře. Manžela hodíme do čela, aby měl prostě prostor. A myslím si, že takhle to bude skvělý. No a právě proto jsem teda vzala i ty podsedáky. Je to teda první věc z těch barviček, z té zelený, co tam vlastně také bude. S tím, že o víkendu by měla pohlídat babička, aby jsme mohli, asi nejspíš v neděli, bych tam jela i já. Na baráček něco bychom chtěli vybalit, určitě vám to ukážu. A manžel koupí, budeme se snažit co nejvíc podobnou barvu, uvidíme. Že bychom totiž chtěli nějaký nábytek natřít na tu barvu. Uvidíme, jak to dopadne. No, takže to je další věc, co jsem chtěla říct. No a teď si rozbalíme ten balíček z toho Shein. Tak, a tohle je teda nákup první. Nějaký věci jsem, nebo takhle asi, jenom tamhle to jsem objednávala jako na zkoušku a budu objednávat teda další, ale já vám to tady teda ukážu. Z tohohle jsem strašně nadšená, protože pokud si pamatujete, tak mi podobný, víceméně asi stejný si myslím, akorát jsem to předtím objednávala z AliExpressu, jsme měli u holek v pokojíčku, ono to tam vlastně ještě máme, akorát takhle, akorát holky, že jo, si tady to různě to odlepily a pak tak, ale tady to jsou tyhle ty puntíky. Ono to prostě vypadá za mě strašně hezky, protože to je, že to není vlastně vyložený tečka, ale je to, jak kdybyste třeba namalovali jako štětcem, jo, jakože ale namalovala jsem to štětcem. Hlavně, co je super, tak to odlepíte a nic tam jako není, jo? Že to tady fakt máme dlouho, že jo, skoro od začátku a vlastně to jako vypadá fakt hezky. Samozřejmě, když to pak odlepovali, hlavně teda začátku, tak pak už jsem to neřešila. Teďkon vědí, že nesmějí a už to dělat nebudou. A za mě to vypadá jako fakt moc hezky. No, ale teď jsem si právě říkala, že chci nějakou změnu. A tím, že vlastně, že jo, oni mají většinu nábytku vlastně bílý, myslím si, možná i všechny nábytek mají bílej, že jo, nebude tam mít koberec, takže tam bude podlaha,
jakoby takový ty různý krabice do těch, že jo, tak, takový různý věci, jako jasně má to nějakou barvu, ale není tam vyloženě takový to, takový ten dětský prvek, co je za mě takový to, ta barevnost, ta hravost je za mě jako fajn v nějaký jako míře. Jinak možná budeme natírat teda i holek nábytek nějakou barvou, možná fialkovou, nějaký jako části, ne celý. To uvidíme, ale říkala jsem si, že bych teď chtěla teda zkusit ty puntíky, mně se jako fakt strašně líbí, holky to mají taky rádi, ale chtěla jsem právě zkusit nějaký takovýhle jakoby barevnější a teda musím říct, že to vypadá strašně hezky, podle mě to bude prostě úplně víceméně to samý. Popravdě nevím, kolik tam toho je, PP5, no myslím to jako 5 papírů stejných. Tak zase bych chtěla třeba jednu nebo dvě stěny tím polepit a zároveň jsem si říkala, že to chci ještě jako obzvláštnit a ještě jsem tam koupila tyhle ty, tam těch je teda asi taky nejspíš takhle po 5 papírech, takovýhle zase různě barevný i duhy, protože že holky zbožňují duhy, já mám taky moc ráda duhy a myslím, že to k sobě jako barevně fakt jako hezky ladí, takže tam budou mít někde puntíky, někde duhu, myslím si, že to bude vypadat jako moc hezky, my prostě jako nechci malovat stěny a zároveň nechci hlavně v tom dětském, aby to prostě měli jako bíl jenom, tak si myslím, že tohle je jako skvělá varianta. Tak další, tak jsem tam objednala takovýhle, oni to měli jakože na úklid, pak tam měli ukázaný, jakože to můžete používat že jo, jako útěrku, je to fakt takovej, ani nevím, co to je jako za materiál, možná 100% polyester, nevím, je to strašně, ale jako takovej ten hebkej, příjemný matroš. Takže jsem si říkala, že on to má i takhle to ouško, takže uvidím, jak to bude velikostně sedět, ale že bych to možná využila třeba na záchod, tam máme taky to omyvadlo, že bych tam to takhle pověsila, takový menší ručníček a je tady teda 5, 2 oranžový a 3 takový hezký zelený. Možná to prostě budu možná i využívat fakt jenom jako hadříček na úklid, ono to je fakt moc příjemný, myslím, že to bude hezky sát. Takže to jsem tam vzala. Potom tohleto, ona to má kamarádka a mě to strašně zaujalo, já jsem vůbec nevěděla, že něco takového dělají. A jo, tady taky PP5, tak to asi neznamená 5, protože tady je jeden, tak nevím, kolik tam je těch archů. Pak se na to ještě tak podívám. A je to teda rozbalovat nechci zatím, to rozbalím až na baráčku. A je to, prosím vás, jakože, jak se to říká, papír prostě na pečení, jo? Že to není jednorázový, ale prostě ho furt takhle máte. Ona to má právě taky a mě to minule strašně moc zaujalo. To jsem si říkala, že to je jako fakt dobrý nápad. Takže to jsem tam taky objednala. A potom tohleto, to jsem viděla, říkám, no tak to tam hned hážu. Je to teda, no, je asi jedno, čím to je, jakým jazykem, ale jsou to prosím vás takhle příklady. A že jo, Aurinka, už i Maxinka, ale Aurinku to baví furt, ona si sama píše příklady, furt to musíme opravovat. Tak jsem si říkala, že něco takového hodně jako ocení. Oni měli do 10, pak měli do 20, já jsem vzala teda do 20 plus a minus. Ale koukám, že tady mají už i takhle, což je teda docela pro ní těžký. Takže a tady mají se po dvou, no a pak jsem koukala, že mají ještě takhle jako pokračování, to už je takhle to doplňování, to už je jako fakt těžký, že tady mají jako si různý úrovně, ale tyhle ty začátky asi dobrý. A chtěla jsem to právě jako vyzkoušet, protože tam, že jo, vždycky není tolik informací, tak jsem to chtěla vyzkoušet, možná vezmu ještě do těch 10 pro tu Maxinku, aby taky měla. A tak, no a potom, a to teda určitě hned teďkon jdu ještě objednat. A jedná se teda o takovouhle krabičku na sváču, protože že jo, holky budou chodit do nové školky a tam jim budu muset dělat svačinky, pro mě úplně novinka, že jo, teďka jsem nemusela. Bylo k tomu i příbory takový jako pevnější plastový a myslím si, že to vypadá hezky. Hezky, jako já jsem koukala, že to je jako všechno jako na stejný brdo a myslím si, že to vypadá hezky a je to, nevím, si to otevřu jednou rukou, on to hezky drží. Dostačující si myslím, jako, že to je fakt jako velký, že se něco dám, nějaký ovoce, něco, jo. Myslím si, že úplně super. A to se mi teda moc líbilo. Oni tam toho mají fakt jako spoustu na výběr, tak jsem si řekla, že zkusíme něco takového. A jak říkám, myslím si, že tam bylo vždycky jako stejný, jenom tady to je růžový, pak myslím tohle bylo jako zelenkavý anebo fialkový. Takže objednám ostatním holkám další dvě barvy, ať každá má jakoby svojí, ale zároveň to mají prostě stejný. Takže to jdu rovnou i objednat, to fakt je jako super, tak mi to ještě dorazí. Ať to všechno stíháme. No a to je teda zatím takhle celejší in-haul. Tak my už máme večer, už máme 10:30. Vedle už se spí a tady to se teda všechno odvezlo, plus teda manžel tady zabalil další krabice. Připravili jsme tady skřínky, kuchyňku, že jo, nějaký věci zase na zítra. Zítra se bude vozit i různě jako sklep a nějaký nábytek a i sedačka. A chtěla jsem vám ukázat, ono to tady teda nebude úplně asi tak dobře vidět. Já vám to ještě tak ukážu pak zítra na denním světle.
ale zkoušeli jsme teda takhle jakoby na spodní část té skřínky právě tu barvu, jak jsem vám říkala. A jenom jestli to je tak vidět, asi to chytá hezky tu barvu. A jsem z toho úplně nadšená, vypadá to úplně nádherně. Tady jsme to jen také zkoušeli, jak by to vypadalo, kdyby to bylo takový jako lážu plážu. Jakože tak. A tady, když je to úplně, a myslím si, že on to je už snad i zaschlý. A vypadá to teda úplně krásně. A ta barvička je úplně božská. No, takže to mám radost. No a teda zítra se vozí a bude toho teda zítra jako hodně, ale jde to jako hezky od ruky a je fajn, že toho prostě nemáme úplně milion. Teď se to jako hodí u toho stěhování, protože opravdu nezbývá jako tolik, no. Takže takhle a uvidíme se zase zítra. Tak, dneska máme sobotu, tady už teda zase zmizely ty věci. Tu skřínku vám, když tak teda ukážu, tu barvu, až asi teda v příštím videu, protože manžel to odvezl na domeček. Tak, já jsem teďkom prolejzala naše podzimní zimní oblečení. Něco už bylo malý, něco bylo prostě třeba jako roztrhaný a tak. Já jsem to tam, že jo, minule na jaro prostě všechno nacpala. Teď jsem to všechno prolezla a tady mám ještě hromadu, co chci darovat dál. Jsou tam různé jako věci. No a teď přivezl manžel z práce takovýhle obří, fakt jako obrovský přepravky. Takže tam jsme říkali, že přesně pak dáme asi ke konci takový ty věci, co tady prostě spoustu věcí si jako necháte, ale tady prostě, že jo, dáte spoustu takových těch jako maličkostí, že se to hezky vezme, dá se to do auta, takový to ty poslední jako věci, co prostě už třeba nedáte do krabic, tak na to bude úplně jako ideální. No jinak tady teda dneska budeme balit ještě nějaký nádobí, ale jako spoustu věcí vlastně už je odstěhováno, že fakt to jde krásně, tady všude teda je něco, je tady bordel, ale tady to, že jo, už máme jenom potřebné věci, tady taky už jenom něco na úklid. Pračku, sušičku si, že ho ještě teda necháváme. A teď se vlastně odvezla, tady taky, že všude něco. Teď se odvezla tady ta jedna komoda, to jsem teď jenom prostě vyházela. Pak se to musí všechno samozřejmě uklidit. Tak a tady teda taky už spoustu věcí se odvezlo, to se odvezlo. Víceméně tady vlastně všechno, už jenom tohle, co se odveze. My máme večer, máme už 9 hodin a vypadá to tak jako takhle, všude je tak jako něco, ale zároveň vlastně už tu je strašně málo věcí, že fakt nám zbývá takový milion oblečení, to jsme si nepřeváželi, ale jako víceméně jako tady tak jako že pár věcí v kuchyni a tak, ale vlastně tady toho fakt jako vůbec není už moc. Všechen nábytek, co si budeme převážet, kromě postelí a holek stolečků. To je asi fakt všechno. Jo, je převezený, takže takový ty největší věci, což je super, že jsme to takhle zvládli. No a my jsme si dneska byli ještě v ekomadracích vybrat novou madraci. Protože tu naši velkou budeme dávat teď holkám. Už máme jako i dlouho, tak jsme si říkali, že by to chtělo novou. Takže madraci, prostěradlo, povlečení a tady ty všechny věci. To vám pak když tak ukážu, až to dorazí. Tak, přeju vám krásnou neděli.
My už tady pomaličku se Zoňkou oblíkáme. Taťka pro nás každou chvilku přijede. Teď byly právě otočit jenom jednou auto ještě s nějakýma pytlema s oblečením, s nějakýma ještě tady prostě věcma, co tu ještě bylo. S různýma věcma jako do kuchyně, jakože mouky a tyhle ty věci. Prostě opravdu už tady máme úplně minimum věcí. A ten nás právě vyzvedne a pojedeme na domeček tam něco jako udělat, nějaký nábytek rozmístit, možná něco vybalit, natřít nějaký ten nábytek a tak. A samozřejmě vás beru sebou. Holky jsou u babičky, až na Zoňku, tu si bereme sebou. Tu nejspíš dáme na chvilku k druhé babičce a ukážeme jí to tam. No a já jdu, ať to stihnu, musím se ještě oblíknout, mám zatím jenom tílko. Musím se něco dát na sebe, ať jsme ready, až přijede. My jsme už teda dorazili na baráček a já vám zatím ukážu, jak to teď vypadá, když se sem navozilo spoustu věcí. Těším se strašně, až to tady jako rozneseme ten, nebo spíš oni to roznesou, ten nábytek, ale už teď jako z toho strašně dobrý pocit. Cítíme se tady fakt hezky a ukážu vám to. Zatím jsme to jenom nanosili, takže není to tak, jak to bude až na sedačku, to tady samozřejmě bude. Místo knihovny teda bude nejspíš tahle ta jedna komoda a knihovna bude nejspíš tady. Tady bude teda ten jídelní stůl, jinak tady že jasně telka, tady není moc o čem. Pokojíček zatím je všechno, co různě nosili, tak to dávali do jedné místnosti. Tak první návštěvníček. Zatím tady máme jenom stůl, ale z čeho mám strašnou radost, to jsem říkala, že budeme kupovat. Je teda tady ta skřínka, je to teda z IKEA, taková bambusová jejich řada, úplně krásně nám to akorát vyšlo. A ještě k tomu tyhle takové poličky, nebo jak to nazvat, jednu chceme sem, tady bude asi koš na prádlo a jednu pak zkusíme dát třeba na záchod, jsme si říkali. Ale z toho mám fakt radost, jakože to tady fakt sedí úplně, jak kdyby to bylo dělaný sem, že to vypadá fakt moc hezky. Tak co, Zoe, líbí se ti tady? Zoe, líbí se ti tady? A já si kusím to kolo. Kolo, dobře. A líbí se ti domeček? Jo. Jo? Tak já. Tak už to tady různě zkoušíme a my jsme se zasekli, jestli knihovna tady nebo tady a jestli komoda tady nebo tady, co je jako lepší. Jediný, co trošku s tím bojuju, tak já jsem na tady tu komodu si chtěla dát jako difuzér, ale zásuvka je zatím, ale muselo by to být trošku odsunutý, což úplně se mi nelíbí. Ale zase tady zásuvka ani není a museli bychom to táhnout takhle, což... Oh, no, tak si trošku ještě s tím bojujem, jak to bude. Ale tady máme konferenční stolek, ten jsme si kupovali taky přes bazar. A tady v sáčku, protože tady je ještě taková ta deska, že jo, odkládací, tady v sáčku měly být čtyři šroubky. A sáček je prázdný, ale je děravej. Tak teď se šli podívat ještě kluci do auta, jestli se jim to tam jako neroztrhlo a nejsou třeba v kufru ty šroubky. No, tak uvidíme, tak jestli se to pak když tak dá nahradit něčím jiným, a nebo prostě při nejhorším budeme zatím jenom takhle. I tak je to fajn.